A zdar s lidi, my vás vítáme u nového Let's Play z GTA San Andreas Multiplayer a jsem tu Akilátor a... Demonstr. A jsme tu na serveru. No. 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 Demonstré. Teď mi to úplně vypadlo. Úplně ti to vypadlo. Tak to prosím tě zvedni a vrať si to zpátky do té své kebule. Takže jsme tu na serveru Unit Island Freedom. Je to... Správně. Počkej, řekl jsem to dobře. Už ani já si nejsou jistý. Takže jsme tu po další době zpátky, jelikož jste měli hodně videí, teda tři party to byly zhruba, ale fakt dlouhé. Ze Super Pařby, bylo to ještě s Atomasem. A chtěl jsem, aby byl tady tento další díl také s Atomasem, ale bohužel Atomas nemá čas a zase vás nechceme tak rozmazlovat, jo? Takže správně. Tady jedeme už nějakou dobu po tady tomto a není to vůbec jednoduché. A tady jeden typek jede. Nezhodil jsem ho. Dobrý. Demonstrně dokonce předjel. Poprvé snad v životě. Ne. Tak. No, teď jsem se rozbil někde dva. Víš, tak si já můžu korigovat dopředu, zadu a bum. Dobře, takže projeli jsme si tady tuto Serpentinu, když tak... No ty jsi to vlastně řekl, že to se Serpentina, já nevím, jak se tomu říká přesně. Prostě kolo do kola. Kolo do kola. Co jsem to chtěl říct, kdybyste se chtěli nebo podívat na tady tuto Serpentinu, jak jsem já řekl, nebo Demonstr vlastně, pardon, Demonstr to říkal, mě nehejtujte. Demonstra hejtujte, i když jsem říkal, že nemáte hejtovat, tak ho hejtujte. Bylo to lomeno Helix, pokud si dobře pamatuju, a teďka půjdeme na lomeno... Ty krása, jak to bylo, lomeno... M? Ano. Jo, lomeno M. A to bylo derby, jsme říkali, že půjdeme, takže pojďme od toho prvního desert, nebo co se ti tak líbí, bridge. Tak půjdeme na ten bridge. Co to? Proč jdu dozadu? Je to samo co Jo, já už vím, to je něco podobné jak v MTAčku, to oni se toto pozazují a pak z nás to připojí, takže jo. My teďka máme vlastně, jak se tomu říká, lomeno spek nebo tak nějak. Jak třeba v CSku, když tě zabijou. Dá se říct, že ano. Takže podíváme se, jak se tady, už jsou poslední dva zbývají. Je úplně, proč mě to auto jede dozadu, Kriste? Vypadá to docela těžce. To je blbec. Dobrý, ale aspoň můžeme hrát. Jo, a i levým pravým můžeme si toto, next derby pilot. Aha, takže to nebude teďka ten bridge, ale nějaký pilot, tak uvidíme co to... Oh, už jsi tam? No ještě ne. Počkej, už. Už to spadu. Já se ptám, au, sakra, ne, no tak to jsem byl vyřazen rychle, ani jsem se nepodíval. Já jsem ještě nezačal. Počkej, ty už jsi taky dole, jo? Já jsem ještě nezačal. 3, 2, 1, teď. Tak to si asi na něčem ničím, na čem si? Tak na tom pilotu? No asi na něčem ničím. Tak to asi jo. Škoda, nás to asi nějak rozhodilo. Typek tady už spadl sám. To mě vůbec nebaví, takže já se přepnu na jinčí derby a zkusím ten, ale mně se zdá, že všechno teďka jede, takže třeba ten vulkán nebo co to bylo. Tady týpci padají skoro sami. Tady taky. A ty jsi na čem jsi teďka? No jméno ti neřeknu. No, tak aspoň jak to tam vypadá. Jsou tady nějaké dvě skleněné pyramidy. Dobře, tak to asi nejsi tam, kde já. Teď jsem si vypl numlok, takže pojďme zase lomeno M. A buď to bude toto. Jo, už tě vidím. Jo? Ty furt žiješ? Ej, taky mě to překvapuje. Mě to úplně, tyjo, demonstra, neblbni. Já tě teďka toto vidím. Nemůžeš to vidět vůbec? Co? Oj. Už to Olega zabí. Počkej, on se tam seknul, teďka má šanci rozjet se. On si pomohl. To ale zase to nezdržuj. On se tě bojí, demonstré. Tak kdo ne, že?
Ty on si myslí, že je to snad závod. To je mega sráč. Ještě nitro, no tož to bude na dlouho. Normálně se... Jo. Tak to si zdal teda. Tak, teďka možná budeme už spolu. Jaký Volcanic Islands. Ano, tak teďka už bychom měli, ty jsi možná klikl, jak tam bylo víckrát ten bridge, tak jsme klikli každý to na něčí. Neklikl. No to jsi teda klikl, to je jako, počkej, aj, to není dobrý. Já nechci být co nejdříve. Já, asi dole. Aha, takže teďka mě můžeš sledovat. Máš pěkný růžový nick. Fakt, to se ke mně úplně hodí. Když tady hrajeme teda tady toto derby, tak bych vám chtěl říct a zároveň vás poprosit, nepište mi do komentářů, ať vám dám Skype. Mě už to opravdu vyloženě štve, protože musím zhodit tady tohoto a sakra, to není dobrý. Ah, dobře já, viděl jsi to. To jsem ani nečekal, ani nechtěl. Fakt Skype jenom využívám třeba s demonstrem, když se chci na něčem domluvit a nevím k čemu by vám byl, protože nemám čas se bavit s fanouškama na Skypeu třeba půl dne nebo tak nějak, ale pokud chcete něco vidět, tak napište mi prosím vás do komentáře pod video, ale prosím vás Skype už mi tam nepište, protože už to z toho celkem hodně šílím. Kde ten typek, já mu jíždím furt. Někde nahoře bych řekl. Ne, tady je, už ho vidím. Tak počkej, já ho zkusím trošku oklamat. Teď do něho. Jo. Dobře, já jsem dobrý. Jsi docela hluzák. Ouu, to teda jsem. Dostal jsem 5 skóre na derby. Tak, teď. Jo, ten jsem si chtěl vyzkoušet a uvidíme, jestli budu mít zase takové štěstí. Demonstruje, jak si věříš. Vyhraješ to nebo vyhraju to já. Víš co, dáme si spíš mezi sebou. Myslím to tak, kdo dřív spadne. Dobře, vyhrál jsem, výborně, takže zase jsou vítěz a teďka se uvidí, jestli budu vítěz tady. Jsi to radši rozmyslel, jak mě viděl. Já bych dal spíš něco jiného. No já dojdu teda toto, klidně se na něco podívej a když tak bychom to mohli zkusit, ať víme do čeho bychom potom šli. Já je nechám pozazovat a pak se přidám, až tam budou 2-3. Protože vidíte, že tady to mám pěkný výhled, jak krásně padají na zem a teda do vody, tak. Tak jeden už je tam převrácený, a proč nezačne hořet, on by měl za chvíli bouknout. Cože, on se pře... Můžu. Jak to udělat, ty krásu? No, nechám tě. Můžu třeba Deathmatch Warzone. Oh. Vypadá to docela záživně. Já do pytle, Jo, já jsem se udržel. A sakra, toto už není dobré. Toto už není dobré a já to tady vycouvám a teďka udělám něco, co jsem chtěl vždycky udělat a toto se mě nepovede, nebo nepovede, dobře. Ale bylo to opravdu těsné, takže finish 7, první derby. No, škoda. Škoda, ale bylo to opravdu napínavé jak trenky. Tak, demonstruje, co jsi to po mně chtěl? M a to byl deadmatch. Warzone. Warzone, dobře, jdu tam. Jo, pozor. Tak tady už je celkem malenica. Jo, super. Next. Jo. Zrovna to skončil, jak jsem se připojil, což je velká škoda. A počkej, na tom tanku byli jsme nebo nebyli? Mám nevím, že jo. Ale my začínali z druhé strany, no nic. Tak si to dáme ještě jednou, nic se nestane. Ale mně se dá, že tady toto tu všechno nebylo. Mě to trošku dá se říct. Tady hlavně méně lidí. Spíš víc. Ajaj. No, není dobrý. Tak tady mám hnedka nachystaný tank, což je super a můžu udělat tam toho Louis Step. Jo, super. Dobře naplánované a... Kde jsi? Teď si běžím pro tank. Oh. Ajaj, to není dobrý, to vůbec není dobrý. No, zabil mě dřív, než jsem tam doběhl. Ale to nevadí. Ajajajaj, to není do... A sakra. No, to dobíhání to je na prd. Tak, tady tank už se konečně spavnul. Když ten tlustěk tam vleze, tak je po tobě. Jo, už si zase tlustý, no to ještě je paráda. Jo. Pojď. Já chci... Ne, oni vyhodí. Nebo jsem ho zabil, nezabil, ale...
Proč ho nemůžu zabít? Střílím vedle. A nebo má escape. Aha. On se to odhlásil. Ajaj. No, není to moc jednoduché. Ať to teda nenudíme, tak... pojďme ještě vyzkoušet něco jinčího. Ty nechám výběr na tobě. Dobře. Ať si nestěžuješ. Já si nebudu stěžovat, co je ten... Freeru. Oh. Ale tady, pojďme na raid nějaký. Na raid říkáš. Kde je víc lidí, tady pojďme na ten hot ring. Jo, to je zase, budeme tady sledovat ostatní hráče, co tu vymýšlí, ale vidíš něco, mě se strašně bugují, nebo načítají se ještě textury asi. Už se to dočítá pomalu, hodně pomalu. Jo, teďka kam si spadl? No, nějaký Maxim Gažíkov. Počkej, ale on propadl asi někde texturu, nebo? Je nějaké divné. Je to divné. Je tam furt ten jeden? Maxim Gažíkov. To on možná se tam nějak z té textury vypadl a teďka nemůže se toto. Víš, jak to myslím asi, ne, že? Vypadá docela zmateně. Taky si to myslím. Pár panáků si asi dal. Je to vidět. Ty kráso. No nic, tady nebudeme čekat, Bůh ví, co zase vymyslí tady tento šašek. Pojďme na ten Drift 2. Jo, to už funguje. Už to začalo, rychle, pojďme. Jedeš? Jedu. Ukazuje ti to checkpointy? Jo. Dobře, tak to je dobrý. A docela to driftuje. Jo, vidím, že se přetočil. Toto auto by mělo driftovat. A mě zrovna drifty dvakrát nejdou. Mě taky ne. Ještě s tím litrem, ty krás, to jsem se teďka zapotil celkem běs. A nevím, kam mám teďka i ho zpátky, no to už to mají teda vymyšlené. Asi chci to nitro vypnout, protože to je opravdu u nás sakra zabijárno. Demonstrátě tu pěkně blokuju, co? A jo. Blokuješ. Suhaj zlík. A jo, asi. Tak, další checkpoint. Bych ti docela rád vyřadil. Ale prosím tě. Počkej. Jasně, nevím, kam mám jet. Proč to nechce vzít ten checkpoint? A jo, on je asi dole, nebo nahoře? Zajímavá teorie. To ani spíš teorie nebude. Ty, díval jsem se na dobrý dokument, byl na ČT dvojce a... bylo to, už nevím o čem. O tom, jak se sami zničíme a kde si co... Počkej, já jsem vyhrál nebo prohrál? Prohrál. O tom, jak sami zničíme lidstvo, celkem zajímavé. Věřím. To teda věř. Tak, dáme ještě teda něco a asi to ukončíme, nebudeme to zase prodlužovat, kdyby vás to nebaví. Dobře, nějaký raise ještě? Já nevím, pojďme se podívat na to derby ještě jednou, jestli tam něco nového. Ale já jsem chtěl něco říct, já si zase vzpomenu, až to ukončím to video. A to je, jak to bylo přesně, počkej, co jsem to chtěl, derby, pirát, pojďme na ten Pirát Island, tam jsem ještě nebyl. Tak to bude hard s tímto. Tak to spadlo, ještě než se rozjedu. Ty jo. Ten dostává pěkně zabrat. No, drží se. Drží, je dobrý. To má právě že buknuté dole kolo. Trochu. Jo, trošku. To jak se ho snaží, ty brďo. Čekaj, on má zatáhlou ruční brzdu nebo mě a točí se mu kola, kdyby couval furt. Stále nemůže vyjet. To týpek taky, jo. Tak to dopadne. Je to loď, to je spíra, že jo, to je úplně stejné ta textura z Pirátu Karibiku, vidíš to tam? Podobná, no, ty okna tam byly taky tak a typek už vyjel a ty kráso, ty voda. Červený. Tak to se nečekal, teda jsem myslel. To asi nikdo. Jsem mu tam posmíval ještě. Proč? Pilot. Já jsem se... pokaždé. No, tak to je bezvadné. Tak pojďme. Mám tě vyřadit? Vyřaď mě klidně. Čekaj, já teďka udělám, on si bude myslet, že se rozjedu proti... A sakra, je chytřejší teda než já, to jsem nečekal. Ale chci jako, udělat. Kdo není, že? No. Teď jsem se s týpekem vyřadil. Tady týpek čeká, než mu něco udělám, zřejmě. Zase bude jenom dívat, počítám.
Sakra, to jde přejet. Proč furt couvá? Ojojoj, už začal, už začal. Tak já nechám tomu volný průběh. A pojedu tam dozadu do bránky, ten typek jede za mnou, nejede za mnou. To je velice napínavé tady toto. A to je blbec. Jsem se, že řekne něco trochu jiného. Je to velice napínavé. Aha. Jestli chápeš. Asi jo. Asi vím, co tím chceš říct. To jsem se chtěl zeptat. Ano. Ale ne, to se zeptám až při 5000 odběratelech. To nechám tomu ještě tomu nechám chvilku. Něco soukromého? Velice, to je úplný secret. Máme je zablokované v notebooku a... Jo. Viděl jsi to? No viděl, jsi šmejc. Já vím, počkej, to byl ty, nebyl, že? No. Dozadu. Tak teďka budu muset něco vymyslet, takže jak je to Pythagorova věta, blablabla, takže pojedu sem dole. Tady to... Jak tehdy je ta učitelka na tebe, že jak se počítá Pythagorova věta. Jo, jak jsem se ty tabuly, já jsem vůbec nevěděl. Hej, vyhrál jsem to dobře já. Tak pojďme, dáme ještě tento bridge jeden, ať můžu ještě zase vyhrát. Takže vždycky používejte Pythagorovu větu. Tak, tento týpek, tak uvidíme, jestli je blbý. Ano, je blbý. Ne, není blbý, dobře. Tak, pojďme sem. Pamatuješ si ještě, jak jsme tam byli na tom gimplu a že prý koňa. Jak vždycky měl rošť, jak vždycky ta učitelka měla rošťáplé ty nohy jak pavouk, tyve. To jsem vždycky vzpomínal, vždycky tam tak stála, tyve. Na nakopnutí. Jak jsem si chtěl tehdy sednout s tebou a nebylo tam už volné místo. No jo, to ta holka, jak jsem chtěl přesadit, že prý, ty prosím tě, já jsem strašně pesej. Ty vado, jak normálně. Ona ale nic s tím nedělala. A dobře, já jsem takový, počkej, to zbyl ty. Jo. Oh, jo. Takže nezapomeňte na Pythagorovu větu. Jo, fanoušci mě říkali, že prý se naše let's play zlepšili, to mě celkem těší. Jo, mě taky. Fakt ti to psali? No, ale že mě taky velmi těší. Aha. Potěšení od pana krále. Tak, týpci se tam vyřadili, a co teďka, tady Apollo Machine nahoře je. A tady tento týpek pojede proti mě, tak já udělám toto. Teďka udělám to, dobře, neudělám. Takže pojedu zase tady s podkem. To je velice demonstrace, co teďka děláš, zase hraješ ty tvoje dřevěné kmeny, nebo jak se to jmenuje. Dívám se tady na vás. Aha, ty. A to mi nějak nevidím momentálně. Neboj se tu teďka ukájil. Ne, Pythagorova věta nevyšla, škoda. Takže toto by mohlo být všechno, já doufám, že se vám to líbilo, bylo to takové celkem napínavé, což se mně líbí a mně se vždycky rozbuší srdce, zvýší se mě tlak a nemusím užívat ty prášky. A takže tak no, demonstrace, chci ještě něco říct svým fanouškům, jak si velice spokojený, že už máme nějakých 4580 odběratelů a dohromady 900 000 zhlédnutí. Co tomu říct? Já myslím, že z mojej strany to už bude všechno. Tož demonstrace, řekni. Žádné další připomínky nemám. Řekni něco, aspoň jim poděkuji, když jsou tak šikovní a dávají nám ty odběry. Tak samozřejmě vám všem děkuju. Je to od nich pěkné. A pokračujte v tom. Tak to bylo tebe velice důležité. Mně se to líbí, demonstrace, konečně jsi řekl něco rozumného za celou tu dobu, co se mnou natáčíš. Jo, ještě jedna věc a to už poslední, už to nebudu fakt zdržovat. Lidé se mě ptají, jaké IP serveru. Prosím vás, než to napíšete, tak jednodušší práce je rozkliknout popisek. Tam je IP pokaždé. A ještě jeden typek si ze mě dělal asi srandu, nevím, nebo co, teďka vám to ukážu na obrazovce. Ještě na té miniatuře, jak je to teďka povolené, už to mám dlouho povolené, ale když dáte, rozkliknete miniaturu, dáte si tam vlastní a já jsem tam napsal IPinu hnedka na to a ještě je to v popisku a napsal jsem tam, jak se server jmenuje, kde si všechno, co si. No a ten typek se mě zase zeptal, jaká je IP server, takže to už jako je ztracený případ, to už, jak to říkal vždycky ten Tomáš,
co si s práškama, že prý na to jsou prášky nebo něco takového. Ne, to už se nepamatuju. Ale to bylo vždycky chvíle, mně se to líbilo. No nic, nebudu to už prodlužovat, 20 minut jsme přesáhli, co mi to tu píše action a s touto let's play je to všechno, pokud chcete nějaké další let's play z GTAčka, tak určitě dejte palec nahoru, odebírejte, protože to vždycky máme radost, když máme něco natočit, že jo, Demonstre? Jasné. Demonstre vždycky musí letět z chaty. Vždycky se nemůžeme dočkat. Ano, přesně tak. Ne, samozřejmě řekněte si, jestli byste chtěli zase super pařby něco, protože té super pařby bylo už hodně a chtěli jsme si zase tento let's play odpočinout trošku od ní a taky něco zajímavějšího vymyslet, takže příště zase něco bude, napište určitě do komentáře a dobře, už to zase prodloužil 2 minuty, mějte se, zdarec. Zdarec.